Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Hudební krimikomedii o rafinovaném zločinu v kabaretu. Působivé drama z období válečného slovenského státu. Nebo komedii o dělníkovi, který se má stát panovníkem v exotické zemi. Zločin v Šantánu, Orgán a Král králů. V sobotu večer film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.